Václav Fischer tvrdí, že v bechyňské ordinaci nikdy nebyl a stal se obětí podvodu Slobodové. Ta si ho prý vyhlédla ve vězení, kde si do loňského ledna odpikávala trest za předešlé podvody. Ve Světlí pracoval jsem jako vězeňský gynekolog, jsem teda nikdy nevyšetřoval, pak si na internetu snadno sehnala mý jméno. Za lékařem pak přišla na jaře minulého roku do této pražské ordinace. A přišla se teda zeptat na místo sestry. Mně to vůbec jako nepřišlo nic neobvyklého. A protože to zrovna hodilo. Prý mu donesla i kopie dokladů o svém vzdělání a čistý výpis z rejstříku trestů. Jenže Slobodová, původně narozená na Slovensku jako muž Martin Sloboda, je u nás už trestaná za podvody. Vydávala se předtím za soudkyni a má na svědomí stovky neplatných exekučních příkazů. Proč nemůžete odpovědět ano, ne, když se vás zeptám, jestli jste autorkou toho rozsudku? Z důvodu osobní bezpečnosti. Loni v prosinci prý za ním přišla s tím, aby jí podepsal prohlášení, že bude v bechyňské ordinaci garantem. Odmítl. Jsem to měl u sebe asi 3 týdny. Ani jsem si to pořádně neprohlédl, nic jsem jí nepodepsal. Jenže Slobodová přesto úředníky o registraci požádala, maskovaná pod občanským sdružením NZZS a Fischerovým jménem. Úředníci za ní prý přišli i do ordinace ještě před otevřením. A potkali tam paní doktorku Slobodovou. Ano. A nebylo jim to divný, že je tam jiná lékařka než lékař, který prostě je na tom papíru? No vůbec. Teď hasí skandál, který nemá na jihu Čech obdoby. Prezident lékařské komory má jasno, úředníci naprosto selhali, jenže ti kritiku odmítají. Ty úředníky nenapadla ani ta nejjednodušší věc, to znamená otevřít si webové stránky České lékařské komory. Stačilo zadat pouhé jméno té údajné lékařky a zjistili by, že žádná lékařka není. Pokud došlo k jakékoliv změně personálního obsazení, každý provozovatel je povinen toto sdělit a žádná takováto změna nahlášena nebyla. Policie zatkla Slobodovou ve středu. Teď je ve vazbě za poškozování cizích práv a neoprávněné nakládání s omamnými látkami. Jí hrozí až 5leté vězení. Úřad teď řeší, jak registraci co nejdříve zrušit. Adam Halmušit, Televize Nova.